vlastně z té filmové rodiny, že vlastně ta čtyřletá animovanýho filmu, strejda jeden animátor, druhý, ta kameraman roubkovýho filmu, kreslenýho teda, takže já jsem prostě byl v tom prostředí, jsem měl nějak dokolečka, v tom prostředí jsem pořád se pohyboval, tím pádem mi to evidentně prostě táhlo k tomu kreslení nějakou animovanýho filmu, protože vlastně bylo jediné, co se tak nejvíc blížilo tomu oboru vlastně, že jo, já jsem byl, jezdil jsem s tátou po festivale hrůzný a tak, takže jsem prostě byl pořád vlastně v tom animovaném prostředí, nějak jsem se pohyboval v tom animovaném filmu. No takže jsem prostě šel na tu Umprumku, jo, předtím, já jsem dělal online gimbal, předtím ne grafickou školu teda, ale prostě jsem kreslil prostě haldy věcí a tak a dělal jsem si nějaký jako nadšenec a zkoušel jsem si nějaký prostě na osmičku nějaký triky si dělat, nějaký stop trik, nějaký blbinky jsem si dělal, nějaký animace a nějaký pixelace na osmičku. Tak nakonec ta škola teda, ta škola vyšla, no a v té době já jsem vlastně nastoupil ještě k Hofmeisterovi, vlastně který tomu šefoval tenkrát, ten potom z té školy odešel, respektive potom, než já jsem prošel první roční přípravky, kdy bylo všeobecné kreslení vlastně, tak jsem přišel teda do, na tu Umprumku, do té hlavní budovy vlastně a už tam Hofmeister teda, ten tam teda nebyl, už teda. Jo, a vedl to vlastně asistent Miloš Šágr, byl jako vlastně hlavní ilustrátor a tvůrce animovaných filmů. A on to vedl teda hodně, to vedl teda výborně teda, ale vedl to hodně po té grafické stránce a vlastně technika ho nějak moc nezajímala. A já jsem tak nějak pořád byl nějak docela nasměrovaný k technice, protože kromě toho filmu a toho, co jsem zajímal od malička, zajímám se do dneška teda o letadla, bo dělám letecký modelářství, dělám takovýhle záležitosti, a fotografoval jsem hodně jako z počátku a točil nějak tu osmičku, takže já jsem byl spíš trošičku takový tý techničtější části, mi to táhlo nějak s tím, že dokonce umělec, tak spíš jako takhle, jako ono to je vlastně tam už, jako ono vlastně trošku předbíhalo dobu v tom smyslu, že vlastně teďka je to umění u fotoka tam hodně propojený s tou technikou, jo. A tenkrát jako já jsem měl pořád pro takový cukání, že vlastně proč nepoužít do plakátu fotografii, když ho všichni kreslili, tak já tam můžu mít fotografii v tom plakátě, jo, nebo proč nepoužít, já jsem jako svoji vlastní diplomku jsem dělal, jsem stříkal pomocí americké retuše, pomocí pistole, jo, taky všichni tam jako kreslili teda perem a vybarovali krásné ilustrace teda dělali, nebo vlastně animované filmy. No a já jsem jako, sice jsem s tím měl docela problémy potom, ale dělal jsem to pomocí prostě nějakého stříka, nějakého jako propilnových přechodů a vlastně pořád mi to táhlo nějak víc k té technice. No a tím to vlastně skončilo, ta škola teda. Tím to skončilo, absolvoval jsem, no a potom jsem dělal nějakou dobu po škole na volné noze, dělal jsem, animoval jsem pro Českou televizi, nějaké reklamy jsem dělal, dokonce jsem dělal propagační grafiku pro tenkrát, pro Motocop, nějakou výsadku, prostě tenkrát jsem dělal grafické práce, no a jednoho krásného dne mi zavolali z produkce krátkého filmu, že dostali právě na mě jaksi odkaz od Miloše Jágra z Umprumky, který v podstatě, jako měli jsme se teda rádi, ale v podstatě z diplomku říkal, že mi ani věc nebude, nebo se, protože že to dělám bom technickým svým způsobem, ať si to dělám jak chci a jestli to dopadne, takže bude spokojený. Dopadlo to, no ale právě Miloš Jágr odkázal produkci na mě, protože oni točili experimentální film, který dělal Radost Činčera, jmenovalo se to Milost, já jsem ten film dohledával, teďka on nějak není nalezení teda moc jako na internetu. Jmenuje se to Milost, je to kraťas to byl a bylo to vlastně taková ekologická, jako v té době jako kdyby agitka a bylo to zajímavý, byl to vlastně příběh toho, jak květiny na smetišti bojujou s odpadkama a prostě se zbytkama civilizace. A byla tam vyšla taková technologie vymyšlená, příšerná, že vlastně se květiny, aby byly živý, tak se snímali časozběrně, takže se snímali prostě, já nevím, co 10 vteřin nebo co půl minuty z okýnko teda. Když rozkvítali, tak rozkvítali přirozeně, když vadli, tak se do nich stříkal nějaký sajrajt, aby prostě chtítli. No jo, ale ono to bylo přímý interakci s animovanou loutkou, takže to bylo takový, že se vlastně svakla kamera v okýnko, že jo, ty květiny, čekalo se třeba minutu a udělala se jedna fáze, že jo. A čekalo se. A právě ten projekt dělali a roztočil ho teda, teďka už přesně nevím, kdo to byl, ale někdo ze zkušených animátorů z loutkového filmu to dělal. A tenkrát měl nějaký problémy rodiny, jestli snad mu dokonce snad zemřela manželka, nebo prostě nějaký, nějaký zásadní problém měl teda, tím pádem on tu práci vzdal. A nebo omluvil se prostě, že to dělat nemůže. Na film byl rozjetej, dělalo se na Brandově trikovém studiu, oni někoho schánili jako na záskok a právě už jako nevěděli, kam se vrtnout, tak volali na Umprum a ptali se nějaká, jestli jako o někom neví. A on říkal, jo, vlastník skončil. A on byl takový ten technický do té animace, do těch loutek, zkuste to na něj. A tak mi zavolali. A to si pamatuju, jak dneska mi volali domů ještě tam k rodičům do Věčné ulice a jsem to vzal a říkali, já to jméno ty produkční jsem znal jako od táty. A
ta paní Charouzová mi zavolala a říká, je, já mám se na vás kontakt, vy jste dělal nějaký takový jako ty věcný animace a tyhle ty věci jsem v životě nedělal teda. A říká, dělal jste, říká, já jsem jako, tak jsem škytnul, říkal, no jo, jo, tak jako jo, animace věcný, ano. A tak říká, no tak to je výborný, tak zítra točíte zkušební záběr. Tak jsem se spotil. Měl jsem druhý den ráno taxíka, jsem měl u baráku. Vezli mě na Brandov a tam právě byl záběr tohoto typu, tam prostě tam se jednalo o to, že s těma kytkama tam třeba hrála jako taková chobotnice z pneumatiky. A to byla mrcha prostě metrová skoro, která měla olověný dráty v sobě a byla postavený smetiště a asi 5x4 metry jako dekorace striková. Pak tam byla další věc, byla taková jako plechovka od oleje velikánská s takovou hubou, která prostě na ty kytky útočila. Tak jsem dostal dvě ty figury tam nějak a odanimovat záběr. A hrajte si. No, tak jsem se tvářil suverénně, já jsem netušil. Absolutně, tak já bych řekl, kde se mačká kamera, že jo, tak kameru jsem znal teda. A no, tak záběr jsem odanimoval nějak a oni říkali, no, to, protože to tenkrát, že jsem pochopil, nebylo digitální, bylo to klasicky, že jo, tak to nebylo vidět hned. Tak říkali, no, počkejte, tak den a půl, než to vyvolá, řekneme si. Tak jsem říkal, tak to je jasný, já to dělat nebudu. Druhý den volal, když říkal, jo, Činčera to viděl, to v úplném pořádku, nastupujete. No, tak jsem tam šel a v podstatě jsem odanimoval celý zbytek toho filmu, jsem odanimoval. A bylo to v Trikovi na Brandově to bylo, kde zrovna v té době odešel výtvarník Trikovýho studia pan Dvořák, který tam byl leta. Byla taková jako osobnost, to byl opravdu takový jako, to byl takový bohem právě, takový prostě opravdu ze vším všudy, takový velký, ten mě všichni hrozně rádi. A tenkrát byl nějaký nemocný, prostě odešel, pak teda zemřel krátce na to. No a oni tam jako schánili takového výtvarníka a já když jsem takhle prostě si tam hrál s těma věcma, tak tam toho chodili nápadně, říkali, hele, nechtěl bys tady u nás? A já jsem říkal, já mám svoje nějaký plány a já si chci jako dělat nějak jako svoje věci a tak. A říkali, no ne, my jsme tady výborní, protože tady ta práce jako nárazová, tady prostě to je měsíc třeba, pak máš třeba měsíc, jako kdyby skoro volno, ale budeš tam mít místnost a techniku a takhle. No, tak jsem ještě super nerozhodnul, tak potom tam dělali titulkovou sekvenci k filmu Letající tajem Malíkovem, to dělal Juraj Herz, co dělal, a tam v úvodu lítá jako popravu talíře, jako porculán, tam lítá prostě, lítá jako vesmírný tělesa. No, to byla krátká sekvence triková, to byla. Ten film myslím, že nebyl úplně moc dobrý. No, takhle, když jsem chtěl animovat i tohleto, jsem odanimoval tohleto, ale když jsem odanimoval, to bylo taky v pořádku. A pak mi Arta přemluvil, říkal, to budeš mi tady dobrý, protože tady máš zabezpečení, zázemí, tady máš tady prostor, všecko. No, tak jsem tam nastoupil v tom trikovém studiu, počátku s problémama, protože tenkrát to bylo, že tvrdě komunisticky vedený a táta byl vyražený ze strany, že jo, a respektive vyražený, on to vrátil sám, že jo, nějak byl jako nepohodlný byl tenkrát. No, takže tenkrát byly velikánský boj a mě tam vůbec jako byli schopný vzít na ten Barano, pak by tam teda vzali. No, nastoupil jsem tam. A to se dostávám zrovna k tomu dalšímu bodu, k té otázce, k těm dokreslovačkám. Protože to bylo přesně, když jsem tam přišel, tak jsem tu místnost pod Dvořákovi dostal, taková velikánská cimna to byla. A přišel pan architekt Nejedlý, tenkrát se točil film Ocelové město, jo, který teda Nejedlý dělal architekta a Ráža to režíroval. A tam byly dokreslovačky, tam byly. A já jsem netušil, co to je teda. A přišel Milan Nejedlý, toho se mě ta strašila, ten vlastně mi plno věcí naučil, bohužel ta už zemřel, byl výborný architekt a jako výborný člověk, tak mi to tak jako lehce popsal a říkal, no, Vláďa to tady dělal, tady to americkou retuší to tady dělal, já jsem netušil prostě, respektive já jsem v té škole měl nějakou půjčenou nějakou pistolku nebo něco, pak jsem to stejně dělal nějakýma válečkama, válečko, ale to bylo něco jiného tohleto. A říkal, no, zítra by se měli točit nějak odpoledne nebo někdy. Tak já jsem do noci tam zestavoval prostě tu pistolku, zkoušel něco stříkat s tím. A fakt, když jsme vyjeli potom točit na Králova dvora, malou dokreslovačku, vlastně tam se navazovali střechy, co dělávali a nějaký komíny, prostě jako Ocelové město, tak jsem to tam nějak zmatlal, no, když to dneska vidím, jako špatný to není, ale asi to udělal jako trošku, by to udělal jinak. No, no a od té doby jsem tam teda zůstal v tom triku s tím, že to, jak mi slibovali, že tam je furt volno. Tak od té doby jsem na svoji práci v podstatě nešel. Takže to je prostě furt v jednom kuse, tam jsem jako to. Takže takhle, no. A tak hození do vody vždycky to bylo, jo? Vždycky, jako zpočátku určitě teda. Ono obecně vůbec, to je potom stejně máte v té další otázce, ono všechno navazuje na sebe, jo, protože to je přesně ono ty triky, ono vlastně těch technologií jako takový ty základní, ty byly daný, že jo? Takový ty klasický stop triky, prolínačky, něco, dokreslovačky, prostě byly daný, ale stejně
jako nestávalo se, že by přišel prostě režisér a říkal, hele, udělej mi to tak, jak to měl tamten, že on si říkal, třeba musí to jaký jiný, nový, to musí být něco, že jo. Tak my jsme v podstatě každou tu věc vlastně vymýšleli jako vlastně od začátku, že jo. Já jako vzpomínám hrozně rád na tohleto, protože teďka, když ty výsledky jsou prostě teďka to jiný, tak prostě je to opravdu většina, nebo většina. No a většina to snad není, ale jdou udělat věci velice jaksi kvalitně a věrohodně realisticky. Tenkrát to tak nebylo, že jo, samozřejmě. Ale jako fakt je to, že jak když to vezmu, když teďka třeba ostanu scénář poměrně hodně náročný trikově, tak velko listuju, tak ten prostě ten, to rozhodování o technologii je takový jako počítač, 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 počítač. Maximálně si řeknu prostě 20 hodin, 10 hodin, 5 hodin, 100 hodin. Jo, a tenkrát nad každým tím trikem člověk musel přemýšlet a prostě scházet se, jaká technologie, jestli to vůbec je možný. Teďka jestli to ve spolupráci s nějakým animátorem, ve spolupráci teda s modelářem a ve spolupráci s pyrotechnikama. No, to je prostě jednání jako velké skupiny lidí a vlastně ne, že by každý trik byl experiment, před technologie byly daný, jo, ale v podstatě bylo to jako velice dobrodružný to bylo. Jo. Samozřejmě nemluvím o tom, že tím, že se dělala většina věcí, aspoň z počátku, nebo jak jsem tam byl já, tak potom jako čím dál tím míň, ale dělala se to originál negativu, tím pádem v podstatě na první dobrou, že to muselo být, takže tam bylo prostě třeba osobní testy, jako odzkoušení, testy, odzkoušet to, že všechno, a potom do toho teda jít, jo, což tam byly nervy šílený. Na druhou stranu zase ta radost z toho, když to vyšlo, jako, a když člověk věděl, že prostě to udělal jako vlastnoručně, tak to bylo ohromný, to bylo, tak to jako zase, to bylo zase jako, to bylo dobrý, no. Teďka jsem našel, já jsem dával za nějakým účelem někam do toho, když jsem okamžil filmografii, jsem spackal nějakých 120 filmů, jsem našel. Pak jsem ale teďka mi vypadlo, jak jsem uklízel nějaký skříně, a mi vypadl seznam, který by mnohem obsáhlý, když jsem dostal od začátku nějaké věci. V podstatě z tohohle to jako všechny ty práce byly zajímavé, jako když by to měl říct, jako, na co třeba jako nejradši vzpomínám, možná taky tím, že to je vlastně jeden z posledních projektů, takový dva z posledních projektů, to je návrat Arabely, jo, což ne, že by ten film byl nějaký geniální, není, jo, ale ta spolupráce byla výborná, jak s Vaškem Hodlíčkem, tak s Emilem Sobkem, kameramanem, který byl výborný, pak teda jako takový tahoun na tom place. A i ta parta, protože to bylo jako, to se točilo vlastně asi 2,5 roku, takže jako ta parta byla konto velice dobrá, jako těch lidí, celý štáb, tam jako docela se jako kamarádi, bylo to příjemný. A vlastně pro mě to bylo takový jako jedna z posledních větších trikových prací tou klasickou technologií. Pak už se začalo kombinovat a s tím digitálem. Pak ještě byly, pak samozřejmě třeba Princezna Jasněnka, že jo, taky tam si myslím, že triky jsou slušně udělaný. Velice rád vzpomínám na King Size Makulsky, když jsem jezdil do Polska do Slovačky. To byla hrozně příjemná spolupráce a taková jako, která byla o něčem, jo. Bylo to opravdu jako ten film taky dobrý. Ta Arabela, to je, jak ukazujete často ty tu to je v podstatě tohleto, co ukazuju, to jsou tyhle ty věci. Je to tam ta chalupka, ty muří nožky tam je a jsou tam tyhle ty věci. Tam samozřejmě, nebo co, tak ono ty věci je pochopitelně víc, ono to je, a když si vzpomenu, nebo to občas vynechávám, ale taky to je pravda, návštěvníci, jo, zase byla jako s Jindrou Polákem, oni vůbec ta spolupráce s těma osobnostma prostě vždycky jako podstatná, jo, protože ať už to byl Jindra Polák, nebo ten Vašek Vodlíček, tak jako ty lidi, když jako umějí a vlastně v tom žánru jako něco znamenají, ale co znamenají, hlavně umějí a vědějí o tom něco a mají prostě představu jasnou, tak jako to jsou vždycky jako, ta spolupráce byla vždycky příjemná, vždycky. To samý bylo s tím Matulovským třeba. Silnej tým, je to jako, jo, to je vždycky, jako, vždycky fajn. Jako fakt, že potom už se šlo, potom právě už tak nějak o těch, jak jsme dělali, potom pak jsme dělali hodně věcí, tak se Zdenkem trošku jsme dělali potom dost věcí s tím, že Zenda, Zdenkem trošku, jo, jeho pohádky, a tam už nastupovalo potom, tam už vlastně začínalo, tam už se šlo křížit jako vlastně s digitálem, začalo to křížit, a už v podstatě tenkrát na tom to nabratu Arabely. To už jste byl, ale v UPP? Ne, nebyl. To je dřív. Já jsem právě ještě na Barandově, tam to bylo docela dobrý, protože já vlastně jsem začínal s tím digitálním zpracováním už za té tvrdě klasické éry ještě, protože tenkrát já jsem si nějak snad normálně v Německu Amigu počítač teda, a já jsem byl tenkrát, to byla taková jako radost, že tenkrát v té době, teďka už to nemůžu říct, ale jsem do toho docela jako viděl, jsem prostě i věděl, měl jsem s tím něco dát dohromady s těma věcma, tak. A vozil jsem si po nějaké komponenty zvenku, včetně prostě nějakého nagrebování, nějakého gameloku a takhle. Takže vlastně já jsem si doma postavil takový mini digitální studio, kde jsem se vlastně jenom učil nějak dělat takový, jak jsem se podíval na hodně nějaké věci. Když jsem byl prostě tenkrát nadšený, jsem udělal prostě skleněnou kuličku, která něco reflektuje a něco ve 3D.
bylo to ohromné končení s tím, že já jsem, ale bylo to pak tě dobáhli, to úplně prostě zase programy vozili, že já jsem si jezdil do Německa pro nějaké úplně prostě primitivní programy, jsem si jezdil, nicméně ta Amiga byla geniální systém, bohužel to tam takhle uhynulo, že jo, ta Amiga, to bylo fakt výborný, úplně. Mám ji ještě furt, jak čo, tam ještě ji mám schovanou, mám ji doma ve skříni. Já jsem ještě mladý. Jsem si říkal, že nikdy vytáhnu teda, ale nevím. No a právě tenkrát už byl jako dotyky s tím filmem, já jsem si, jako mě to spíš těšilo jako bez ohledu práci jako si s tím hrát, jako, jak to je prostě s obrazem, tak jako s fotkama s tímhle tím. Samozřejmě ta, to rozlišení, že jo, to bylo kolem palu, to všechno bylo zazný, že úplně. Nicméně jako zajímavý to bylo, no a já jsem právě tenkrát chtěl, protože v té době nějak tady byla Interkamera v Praze výstava a tam jsem byl tenkrát s kolegou Tondou Weizrem, který se učí na FAMU. Kameramanem teda a tam jsme právě koukali, tam vystavovali Francouzi a já jsem taky nedohledal jsem na internetu počítač, že se jmenoval Degraf, se jmenoval teda. A bylo to takové designově zajímavé, bylo to na takový kostce černého mramoru, prostě jako škatulka, jako písíčko. A vlastně byl to grafický počítač jako s tabletem, že? A bylo to vlastně v době, kdy písíčka byly prostě dosový, takže prostě černá obrazovka, bílý písmenka, ta Amiga to byl jako tvůrčí počítač, no ale samozřejmě v tom omezení. A tohle byl normální grafický počítač, tohleto, s tím, že oni tam na té výstavě ukazovali, tam prostě měli fotku holky a ten operátor prostě na tabletu jako vybral oči, že jo, změnil barvu. To, co dneska umí, to můj vnuk by to uměl teda. Byl zázrak. Naprostej zázrak. My jsme byli úplně z toho ve vesním kolegu. Říkali, to normálně a tohle. A přebarvil vás, a tohle to přebarvil. A tam to vyřízl. A nalepil to tam. Jsem byl úplně vedle z toho. A my se právě tenkrát chtěli, aby to koupili na Barandov. Aby to koupili. A oni nám tenkrát řekli, že to je blbost. Že to nemá filmové rozlišení. A že to není možné aplikovat jako do filmu ty věci. Jo. Což měli pravdu s tím způsobem. Ale já jsem tam tvrdil, že vlastně to vidím jako, že by ty lidi to měli učit, že jako když holčička prostě má, dostane dětský nádobíčko, tak to mě uleží kvůli pro rodinu, ale až vyroste, tak ví, jak se drží vařečka teda. A to nějak to neslyšeli, tak jsem si to pydl doma sám ty věci, s tím, že potom nám to nedalo, tak jsme do dvou nebo do třech filmů, jsme vlastně dělali efekty vlastně kombinovaný počítač s filmem, to byla ta technologie úplně příšera, teďka vidím. Největší, jak a do dneška musím říct, že to jako docela, z toho mám docela radost do dneška, je Kouzelný měšec, Vaška Vlnička, kde je postava ten ohnivec, tam prostě jak chlap, který kudy chodí, tudy hoří. To se normálně, tak já byl docela dobrý, protože tenkrát, to by tenkrát oslovil Vašek Vlniček na Českém hudu, seděl za mnou takhle v řadě a nakladě říká, hele, uměli byste udělat jak takový postavu, pohádkou, která kudy chodí, tudy hoří, takový kožík z plamenů. Jak jsem říkal, počkej 10 minut, jsem přemýšlel a tak jsem říkal, asi jo, no a tak jsme to nějak odzkoušeli a bylo to příšerný, my jsme si domluvili s kostýmérama, s návrhářema, aby měl tmavý kostým, takový jako cancourku, aby měl, tak jsme odehráli s ním normální herecký akce a já jsem si ty akce potom prostě už pomocí té Amigy jsem si prostě nahrál do počítače, tam jsem si označil přesně, který záběru se co hejbá a pak jsme si natočili v ateliéru v černém prostředí, jsme si natočili reální plameny a to jsme natočili reálnou hořící tyčku, reálnou hořící kouli. Koule byla hlava, tyčka byla ruka a do všech, takže jsem měl prostě levá tyčka mákne nahoru, mákne dolů. Pravá tyčka má nahoru, má dolů, hlava. Všechny takové se byly takové vlastně kousíčky a ty jsem potom na té Amize, mám z toho někde fotky dokonce, u sebe doma v ložnici jsem měl postavenou tu Amigu, vedle toho jsem měl takový povokínkový projektor ruský, starý šílený, který jsem si promítal jako podklad povokínku, ručně promítal na tu Amigu ty obrázky a do toho jsem lepil jako štětcem ty kinetické záležitosti. Až jsem to nalepil, tak jsem si tam přehodil background na černej. Přišel pan kameraman Jirka Šimunek, přinesl vyčlovku kameru na stativ, měl naprosto přesně změření expozice, protože on na tohleto opravdu velikánský makr, aby tam prostě nelítal teda pruh zatemňovací, aby to bylo čistý, prostě všecko. To se nasnímalo jako vrstva, přesně na start, na křížek, vyvolalo se to a potom jsme to na Barandově, na tom takzvaném kondenzoru, pomocí intermediátu kombinovali na sebe reálný obraz a na druhou expozici jsme vkládali tuhletu vrstvu. Musím říct, že do dneška je tam, neříkám všechny záběry, ale
minimálně půlka záběrů se nečervená a u tří záběrů si říkám, doprčí, to bych dělal asi úplně, by to bylo stejně teďka. Teda docela zajímavé, to je opravdu první taková digitální práce tady. Jo. No. A vlastně to jsem ti říct, už do té Arabely vlastně, tam už jako tenkrát jsem už s tou Amigou teda jako furt mě to jako lákalo tam něco udělat. Protože tenkrát se už jako objevovaly první takový jako takový nějaký ty grafické věci, animační, jakový, jako velice primitivní a ty a ty Arabella prostě takovej, tam říkají Watchmen, tak jako kdyby televize, jako mobil prostě s obrazem. A tam ty jako starty a vypínání tohle toho, tak původně je to rozsvítilo, tak já jsem vymyslel takový nějaký blbosti, tam prostě čtverečky tam měly takový, což normálně se blbě animovalo, bylo to na tom počítači a ta animace byla dělaná. A to jsme dělali ještě horším způsobem, to jsem animoval, přehodil do černobílého. Potom jsme to vytiskli na jehličkový tiskárně s křížkama, pak jsme to nasnímali trošku s difuzním filtrem, aby to nebylo tak ostré, tak ty puntíky tam byly teda, a tak se použila jako vlastně maska, která se potom kombinovala s tím reálným obrazem. A to je super, tohle vynalézlo. To. Dneska je to tak jednoduchý všechno, že už lidi si ani neuvědomují, jako jak to tenkrát jako, no ale já právě vždycky jako mrzím tohleto, já jako, když to vidím ty věci, já jako vidím, že to není prostě úplně, nebo ne úplně, prostě má to cuká, to někde prostě, když to, ale člověk vidí, jako co tím bylo, jo, tak vždycky jsem vždycky říkal, ježišmarja, to bylo trapný, to nemůžu dát líp, no fakt nemohli, ale přitom já mám třeba, jako to, třeba tady jsme dělali, jo, ale fakt já třeba mám, já jsem si nahrával, jak se uvolnila situace, že jo, tak já jsem si nahrával nějaký takový ty americký vlastně filmy, ty trikový specialisty, jak běželi v televizi. A já jsem vždycky byl úplně vždycky vykulený, protože tam byly prostě věci, které my jsme dělali úplně stejně. Jo, já jsem vždycky říkal, že my to tady děláme, třeba jsme dělali nějaký větrný vír nebo něco, kde jsme si vzali filmovou krabici, udělali jsme do ní dírky, dali jsme si na ní kliku nahoru teda na praktikábel a nasypali práškový cukor a mouku. Kolega s tím točil, proti černým pozadí, on nám to udělal prostě krásný vír, ten si pak otočil zpětně a jel nahoru, to si jelo to v nádob. Úplně to samý mám od amerických specialistů, proč jak tam dělali, akorát, že oni o tom mluví, prostě, že tohle to vymysleli, prostě to, je, to dělali největší odborníci od nich. Úplně stejně, jo. Takže takovýhle věci, jako no, smak jsme vyváděli tam. Takže tak se dělají ty klasické věci, no. To v podstatě jste mi odpověděli na to, jak se ptám, jak jste přešel na ty digitální efekty, no. Takže to nebylo jako velký překvapení nějaké, prostě plynulej. Takhle já právě kvůli tomuhle tomu speciálně, já vlastně, takhle, jak jsem potom viděl, jak ten Barandov se prostě žene někam, jo. Prostě tam to vypadalo s Barandovem jako špatně, tak tam potom se toho ujal. V těch 90. No, tam se potom toho udělala zvláštní skupina lidí, jako, která tam chtěla ty počítače nějak teda si zavést. Jo, a to bylo takový jako taková zvláštní skupina, nevím, jestli se tam Michal Humpála jméno. To je zvláštní človíček, takový. Který tam prostě říká, jak z toho udělá prostě Halib, jako ILM z toho udělá prostě randost. No a nějak to teda nevyšlo úplně, pravda, což jsem tam jako viděl samozřejmě. No, tak jsem říkal, že jako jsem se chystal, že někam moc se odejdu z toho Barandova, protože navíc tam se změnilo vedení studio studia, s kterým já jsem se úplně neshodnul. Takže to byl kameraman Plenček Udry, který jako si vážíme kameramana, ale jako prostě jsme si nesedli nějak v některých názorech na tu práci, na způsob tý práce. No, tak jsem zadal jako práci jinde, no a tenkrát právě jako mě požádali o spolupráci asi dvě firmy, jako, nebo tři vlastně. Tak jsem tak nějak s nima jako tak nějak trošičku jako koketoval a nějak jsem se vyptával a v podstatě ty dvě byly takový, že prostě bylo takový jako no, vy jste dělali toho filmu, teďka všechno skončilo a teďka prostě tady to bude úplně na novo teďka, vy už s tím počítačem něco děláte. No a jediný UPP bylo, říkal je, že to bylo bezvadný, protože mi na ten film jsem nějak navázat a tohleto a vlastně byli jediný, který jako slyšeli na to, vlastně chtěli navázat, na, jako ne zrušit film a začít něčím úplně novým a navázat prostě a pokračovat s tím filmem digitálně. Jo, takže to se mi jako líbilo dost. Já jsem prostě se nějak sama domluvil s nějakou kamanou s tím, že vlastně to bylo jako, jako velice hezký období, protože tam jsme vlastně taky ty úplně základní partie jako s Ivošem Manákem a s Vítem, a to jsme vlastně dávali dohromady, vůbec jako začínali s tím filmem a jako snažili se vlastně jako porozumět tomu filmu. Já jsem jako fungoval jako takový taková spojka, protože vlastně filmaři klasicky, jako, myslím jako tvůrci, jo, třeba Vašek Vodlíček, tyhle ty těm počítačům jako neměli důvěru, jo, prostě znali ty svoje klasické věci a nechtěli to. A navíc zase ty počítačoví lidi, kteří zase jako říkali, co by jsme jako s těma starýma filmařema vlastně si počali, tak já jsem tam jako tak nějak dával trošičku
vztah, že se kamarádi ty dvě skupiny a vlastně jsem jako tak nějak vlastně to překládal vlastně tu řeč, protože jako víš, že jo, tam ty říkají o frejmech, tam ty říkají o okýnku a jako teďka tak jako se to nemohlo domluvit nějak. No a tak prostě pomalinku a pak už to vlastně tak prostě, jaký pračovalo. Jaký byl první takový projekt velký s digitálníma efektama v podstatě? Co bylo takový jako, průlomový tady? Jako velký, říkám to, zase to obdoba toho, jak jsem říkal o těch klasických věcech, že jako člověk už zpětně to má samozřejmě na tom poudávcat věci jinak. Takhle jako co byl tenkrát vlastně jako největší, první vlastně z mý strany bylo z pekla štěstí troškovo, to asi drakem, jo. Ten samozřejmě ten prostě, bychom udělali jinak a všecko, ale jako tenkrát to bylo jako docela velký, jako bylo to docela velký sousto. No předtím jsme dělali Jizerní královnu s Vaškem Hudičkem a to bylo tak půl na půl, to byl takový zajímavý projekt, to už jsem tenkrát byl v UPP, ano, nebo jsem tenkrát přecházel v té době teda. A tam je tak půl na půl, tam je plno ještě klasických efektů udělaných normálně, klasicky. Tam jsou prostě ryby, které půjdu obrazem, tak jsme snímali rybičky v akváriu na černém pozadí, kombinovali na trikový kopírce na barandově, ale je tam počítačový kapr 3Dčkový. Jo, a ten už dělal UPP kompletně celý plus nějaký, jsme tam dělali nějaké kompozice, nějaký maintain, to bylo nějaký záležitosti. Jo, takže to bylo taková jako půl na půl a takový jako natvrdo velký ten je asi to taková štěstí. To bylo asi na tu dobu docela dobu do družství, taky ne? Na tu dobu to bylo. Jako fakt, že takhle technologie, že respektive takhle. Já teď, když to vidím, tak teďka prostě jak to pokročilo, jako možnosti texturování, animace a všeho, teďka to někdo jinde, že jo, ty věci jsou teďka. Tenkrát do družství, jako posledně se to pustit, jako bylo docela do družství, se to pustit. Ale ta spolupráce s tím štábem byla dobrá, takže tam jako jsme si vycházeli jako docela jako dost vstříc. A bylo to takový jako tenkrát ještě jako, jako ve velkým, protože tenkrát skutečně radosti jako ty věci jdou dělat. Tak my jsme dokonce že vyjeli tenkrát do Telče, jak jsme točili tam ty zásadní scény s drakem, tak jsme nám vyjeli s počítačem a byl tam prostě postavený stan na náměstí, tam jsme měli počítače. Jarda Polenský tam tenkrát prostě přímo animoval nebo vkládal tam ty animace, jako tam klíčovali do toho podkladu reálního. Takový jako to už teďka, že jo, člověk tam zapíše pár údajů a jede. Ale bylo takový jako velký trikový natáčení. Takže to bylo, ten... Dál jsem se chtěl zeptat na ten parfém. No. To asi mohlo být docela velký tady, když přišli ze zahraničí. Tohle to si vedli jako Viktor Miller u nás, jo, to vedl tohleto a já jsem tam vlastně dělal jenom přípravu toho modelu, jsem tam dělal vlastně ty miniatury. To znamená hlavně toho padajícího baráku, jo. Tenhle padající barák jsem připravil jako vlastně jako na klíč to vlastně to stržení, což bylo teda úplně šílený, to bylo teda tam jako opravdu to jako bylo to opravdu o nervy ta celá práce, protože to bylo, tím, že to bylo vlastně jako jeden z prvních takových velkých šeptů UPP, takže tam jsme jako nechtěli udělat žádnou chybu, oni byli docela přísní, na to samozřejmě světový režisér, tak byl celá jako s nervákama a fakt je, že jako ten úkol, aby ten barák spadl sám od sebe, jako byl docela těžký. Tady my jsme dělali x zkoušek, jsme měli asi 6 variant způsobů toho schození toho baráku, aby spadnul správně, aby to bylo věrohodně. Konfrontovali jsme to se záběrama z reálných jako demolic baráků. Dokonce jsme byli ve výstavu, v ústavu výzkumu stavebních hmot, kde nám dělali tlakovou zkoušku na kousek zdi toho, jako té technologie, té zdi. Tak tam stlače věděli, kolik, jaký tlak je potřeba, aby se to zbortilo. Dělali jsme x nějakých postupů, tak jsem myslel jako docela atypickou technologii, která takhle zafungovala teda. No ale nervy to byly šílený, protože vlastně ten barák, že to člověk nemohl odzkoušet naplno, vždycky zkoušet na malinkou kusičku, ale v tom celém teďka vlastně, ono to bylo pochopitelně, to bylo drahý, ta výroba toho baráku, že tam bylo, ty textury byly, to bylo to dělání do detailů, tam prostě byly okýnka, sklíčka, všechno bylo prostě úplně dokonalé. Kdyby to nevyšlo. A kdyby to nevyšlo, a my jsme ty baráky měli tady dva, protože to by si netroufil dělat jeden, že by to bylo v Americe, takže dáme třeba 4, postavíme, a teď jsme dělali dva. Nějak no, ten jeden nevyšel. Sebe, oni vyšli v podstatě oba, každý měl trošku jakou drobnůstku, měl nějaký, ale pak se zkombinovalo dohromady. Jako fakt je, bylo to spočítání připravený, myslím si, velmi dobře bylo připravený, nicméně, ale tam problém v tom samozřejmě, ten barák, jak se dokončil, tak před tím natáčením si musel kluzovka jako odjistit. Tím pádem prostě on pořád tak nějak držel pohromadě. A vlastně okamžitě to odjištění, to vlastně bylo tak jako nakejchnutí, ten barák, to bylo vysoký 5 metrů celý, bylo obrovský to bylo. Až tak? No, i s tím mostem potím asi 4,5 metrů to mělo, myslím, to bylo celý, velký, to bylo opravdu. No já jsem teďka dopatinovával, jsem opatrně štětečka, aby to nezbořil náhodou teda. No a tam byl trošku vznikl problém v tom, že jsem měl všechno připravený, spočítaný, odzkoušený, ale samozřejmě ne na ostro, že jo. A nepočítali jsme, protože my jsme to vlastně ten barák potom strhávali třeba velikánskou sílu,
na stržení toho domu přes nějaký kladky, přes takový nějaký vložený ocelový trámy. A já jsem nechtěl, aby to bylo prostě závisí na nějakým stroji, prostě, který by se zasekl nebo něco udělal. Tak jsme vymysleli, že vlastně za scénou stál vyskozdvížený vozík, který měl na sobě betonový kvádr zvednutý nahoru. A prostě na daný pokyn jenom ten technik nebo ten šofér toho prostě to odjistil. Tím pádem to plynule klesalo dolů, ten kvádr nemohl dělat nic jiného, protože je těžký a musel jít dolů, že jo. No a tím to mělo strhnout, že ten barák. Tam byl problém v tom, že my jsme si akrát nedopočítali, nebo jsme netušili, že se nám protáhne to základní ocelový lano. Tím pádem to skončilo tak, že po první, když jeli 4 kamery na 140 oken, se nic nestalo. Ale barák zůstal napnutý jak luk, šíleně teda. Materiál v kamerách vyjel, v těch rychloběžkách. Teďka začali zakládat kamery znovu. A teďka v té obrovské hale byly vysočené, bylo absolutní tuch, ale absolutní. A teďka já jsem měl svět, ten barák praskal, byl takový luk, luk, a jak se ozval, pár takových smítek z toho spadlo, no šílený. Já mám video z toho takový, ale jako interní, to se ani nemám uvažovat. Mám video, kde potom, jak to, kde chodím prostě a držím se za hlavu, a se modlím, já se nemodlím, ale tam se úplně to, a mě záběr skončil, tak to bylo dobře všecko teda, přelom produkční a říkal, člověk, já jsem tě pozoroval, a říkal jsem si, mám vlastně sanitku hned, to až za chvilku, já jsem úplně, protože to bylo všecko na mě, tam vlastně tohleto, nebo respektive na mě, na všecky, že jo, ale jako tím, že jsem jako říkal, že to dopadne, to teda, že jo. No a naštěstí teda, pak se začala praskat trošičku víc. Tak jsem potom rozjeli kamery, no a pak se udělalo ještě jednou, co schodilo a už to spadlo krásně teda. Akorát zůstal kousiček trčet nahoře, který pak jsme strhli nějak následně a ten druhý barák, jo, a ten druhý barák on spadl taky dobře, a se tam vypadl nějaký jiný kousek, jsme zkombinovali ty věci dohromady, jo. Jasný. A dopadlo to, ale jako... To si pamatuju, jak jste ukazoval vždycky na škole ve Zlíně. No, to bylo fakt. No, já jsem se teda chtěl zeptat na váš názor ohledně takové věci, co mě trápí poslední dobu. Na ty moderní efekty, jestli se to nepřehání už nikdy. Přehání. Já musím teda říct, jako, když by já ty firmy jako úplně nezajímavé nechodím, ale já tam se proti mě připáví, to jsou showreely prostě trikových firm tohleto, že ukazují, co všechno je možné, ale ono už jako v současné době nebo ne v současné době. Já si myslím dokonce, že už prostě od doby Jurského parku prvního pomalinku, že už ten divák ví, že jde vlastně všecko. Že vlastně ví, že jde o živý dinosaurus. Od vepřelce prvního se ví, že jde udělat taková záležitost. A ten divák už se ničím nepřekvapí, ničím. A jo, a spíš mě hledu ten příběh. A já teďka mám fakt pocit, že v té poslední době to se vrší jeden efekt za druhým teda. A vlastně tím, jak to je jako pseudo dokonalý všecko, vyčištěný a takový jako až jako nelidský čistý děcko, tak je to bez života, to je najednou. A já teďka jsem zrovna k nějakým ty přednášce v těch barech. Jsem si tam nahrál jako úvod jenom pár nějakých triků, nevěděl se. Ono to cuká, ono to je špina, ale je to takový for a je to takový živý to najednou je teda. Jo, neříkám, že jsme měli tohle tak momentálně dělat, jo, a já si prostě myslím, že jako se ztratil ten smysl, jako jo, tohle to může jít někam, může se prostě vytvářet pro zábavní parky speciální podívané, prolítáváme nějakou galaxii, jo, bezvadný, umí se to. Ale u těch filmů, tam se opravdu ztrácí se tam děj a vůbec ten význam a každý tam vždycky mi se líbí, nebo nelíbí vlastně teda, bo vždycky všichni prostě se snaží i do naprosto prostýho filmu tam spát ty nejnovější efekty, jo, to je naprosto zbytečný, ten film je dějově a výtvarně jako jednoduchý, ne špatný, ale prostě jednoduchý. Tak tam není, tak prostě tak tam zahraje prolínačka, tak tam zafunguje stop trick. Tam nemusí být prostě lítat jiskry, plameny, všechno ve všech prostoru, jo, to je dneska super, to jo. A v tom se ztrácí ten děj a hlavně já potom, co mluvím s lidma, několikrát se mi to stalo, že mi říkají, prosím tě, pojď mi, jak si myslíš, že dělali tohle ten efekt a něco, já jsem ten film neviděl, když ho jim to popisoval, tak jsem já říkal, jak to třeba mohli dělat. A já jsem říkal, hele, a jak, to, jak se ti, o čím to vlastně ten líbil? Takže víš, že nevím, a ty efekty byly super. No a to si myslím, že je špatně, jako to, kvůli tomu se film nedělá. Já se, tomu, jo. Já se trošku bojím toho, protože lidem se to ale líbí, no, že spousta těch triků. Spousta těch trikových filmů vydělává nejvíc peněz. Já jako taky, já bohužel takhle to je, říkám, ta komerce jde tímhle tím směrem, já prostě vidím některé věci, které dělá, které dělají u nás, které jsou vlastně super vyzvaný z Ameriky třeba, to jsou věci, které já bych toto filmu nedal, to jsou věci, které jsou prostě studený, jsou technický, nebo prostě absolutní loupka ostrosti, je to všechno ostrý, přesvícený, jo, to samý třeba jsme, jak jsme dělali před dvěma lety asi, ty Red Tails, jo, ty američtí, černovský piloty, jo. To jsou věci, které jako jo, technicky jsou udané od nás, tak odkoukutá výborně. Ale prostě mně se to nelíbí, se přiznám, protože to jsou věci, to je počítačová hra, jo, kvalitní, dobrá, jako beru, do tohoto žánru výborný.
Jo, a takový ty záběry prostě, jak kus utrženého motoru letí 2 cm od kamery, to já to, já prostě tohleto fakt, já to nemám rád tohleto, protože to vůbec, ten děj o tom není, ten film o tom není, o tomhletom. A ukazovat, že to umíme, když to bude umět za 10 let každý mobil tohleto udělat. Když teďka bude točit mobil 4Kčko, no, tak za chvilku tam bude malinkatá Maja v mobilu a každý si bude dát 3Dčko v tom. O tom to vůbec ten film jako není, o tomhle tom. Nemluvě o tom, i co se týče toho i jako hereckého projevu a všeho, tak to je jasný, já jsem zažil několikrát, že když herec boudí v herním ateliéru, tak to je určitě něco jiného, než když prostě tamhle s Vaškem Marhoulem byli lidi tamhle v poušti, měli hlad, byli tam otrávený všecko, potom tam to mě poznat. Prostě to je... A něco to dává. Já jsem to viděl třeba teďka v tom Jurském světě novým, tam no. Celý film je digitál, a pak je tam jedna scéna, kdy mají animatronickou lům. Já jsem tam bohyl, já jsem tě neviděl, jsem nějaké práce. A oni ty herci pookřáli. To je něco, ano. V tu chvíli bylo vidět, že vědějí na co hrát a mají k tomu nějaký vztah. A to já souhlasím. To jsou věci, já tohle to opravdu, já jako, když je to možný a ono nakonec to vyjde, já jako já pořád prostě nevím třeba, jo, to jsou jako v Interstellaru, to jsou prostě nějaká věc, když spadla nějaká kosmická loď nebo něco, když prostě kolem toho herci někde prostě v krajině odpovídající a tomhle tom, tak je to živý a je to prostě takový těch tisíce drobnůstek, co tam je prostě nějaký tamhle prasklinka, tamhle zaprášený něco, jde to dát počítači a dělá se to strašně dlouho a uměle vlastně se dělá něco, co existuje, co je v pořádku, že jo. To já jsem vždycky tohle, to já jsem kdysi dávno se mi stalo, že, a to nebylo výpuky, ale nějaký jiný premiér. Říkali, pojď se podívat, my jsme udělali prostě úplně věrohodný nějaký jako špinavý hlej od kafe nebo co 3Dčkově. Říkali, no ale to je dobrý, no, ale nejlepší ho natočit teda. Říkali, no ne, to jako jo, ale jako jsme udělali, ale jako proč takovou věc dělat, jo, jako nevím. A hlavně já si prostě furt myslím, že já jsem jako říkal donedávna, že třeba poznám a nemám rád počítačem věnovaný plameny, kous, tohleto. Fakt je, že v poslední době už se to voda, že? Už se to vylepšilo hodně ty věci. Už jsou fakticky jsou jako slušný, ale furt to něco má. Já právě jako to jsou věci, které jako na ten první pohled, ono to funguje. Ono to je, na tom plátně to prostě funguje, ale tak nějak jako pod Prahově já se vím, jak jsem měl možnost, že byla ohromná škola, tím, že vlastně člověk na tom trikovém stole projížděl ty věci po okýnku. Já třeba vím, a reální věci, tak si nějaký výbuchy jsme dělali. Tak zatočený výbuch na 140 okýnek, který je zpomalený. Já jsem každou fázi vlastně, třeba jsem toho něco dělal do toho. Tak každou fázi jsem prostě viděl promítnutou na té velké matnici, co tam je, jak je tam je bohatství, tom detailu a všeho, naprosto nepravidelný teda, nádherný, ty tam vlastně nejsou vidět. Tak jako tam proběhne tom divákovi. Oni lidi si to ale všimnou podvědomě. To je podvědomě tohleto. Jo, to je podvědomě, to je jako prostě podprahová reklama, tyhle věci prostě tam je v tomhletom a je to něco, co člověk jako dneska je digitální plamen, jo, dobrý, jako živej, ale když si vede toho živej plamen, tak je to něčím, jako říká, no to je skoro stejný, ale něco tam je prostě. A to je podle mě i to něco je i v těch modelech ve všem. Já neříkám, že prostě nejde udělat naprosto věrohodný cvěčko, nějaký kosmického tělesa nebo nebo nějaký rakety, ale ono, když se udělá kvalitní model jako miniatura, teda opravdu, a když se spatinuje a udá se to pořádě, tak je to stejný, ale prostě je tam něco, je to z toho cítit trošičku. A hlavně to tak nějak leze z toho, podle mě, ta lidská účast prostě v tomhle tom, až je to zase jako ošahaný, až to člověk vidí a ví, jak to má nastavit, že to není jenom v tom virtuálním světě. Jo. A i ten vztah těch lidí k tomu, jo. Já prostě, to vždycky tohle, to je prostě, je to podle mě vždycky osobnější. Když jako fyzicky někdo 2 měsíce prostě vytváří teda prostě tamhle s pilkou a stříká nějaký modílek a něco, nebo skupina lidí, že jo, pak si pracují a ošahávají to a teďka jsou na to zvyklí, tak je to něco jiného, než na počítači studentně prostě tam dělat nějaký dráťák a pak někdo jde na to hodí nějakou fotku a teďka se to někam vyplivne. Je to tak? Myslíte, že se to nějak zlepší časem? Nebo já že, mám takový... Že se to naučí filmaři? Jak... Takhle, já doufám. Já doufám, protože já totiž si myslím, teďka dělají že... Star Wars třeba. No, ano, to mě rozlejímá. To je zajímá tohleto. Jako fakt je, že já tohle, jako doufám, že se to trochu probudí, protože tím lidi jsou přežraný už tím. Neříkám, že všichni. Jo. Já si myslím, že to nebude vysoká zvrtlo najednou. A začneme tady dělat klasický triky, to nebudeme. Ale myslím si, že rozhodně to, jak se myslelo před pár lety, že prostě to už je úplně mrtvý všecko, tadyka docela ožívá a že to bude taková nějaká jako docela silná větev, která prostě může jít, která si najde svoje diváky, jo, a tím pádem, že bude diváky, tak bude mít nějaký to zázemí a ty filmy se prostě budou moc ekonomicky budou se moc dělat. A já si tam si myslím, že jako takový odvrat od toho, prostě jako vlastně protest proti tomu určitý skupiny diváků.
jakože už jsou přežraný touto technikou, takže naopak tomu jako budou tíhnout. Začne být móda třeba časem, že... Doufám, že to může být móda taková, jako, jo, to může být takový jako v určitý části samozřejmě jako diváku, jo, ale zaplať vám za to. A já fakt třeba takhle se poptávají takhle lidi třeba ze študáků, jako ze škol, co absolventů. Tak dost lidí právě se mě ptá na tyhle ty věci jako, a říká, jestli jaké to šel udělat a tak dále. Já si myslím, že to jako, ne, že by jako masově se prostě říká zrtlo všecko a že zapomeneme a další díl hry potřebuje s prolínačkama, to nebude jenom, ale jako myslím si, že to žít bude furt tohleto. A jestli to jako nějak, ne, že by vrátilo, ale takový ty jako výtvarnější filmy a víc, který budou používat ty klasické SFXy, že jako že ožijou teda, doufám. Po vás ještě teďka chtějí nějaký praktický efekt, nebo je to všechno digitální? Chtějí, ale vždycky, ne že bych já je jako odmítl, já bych to jako rád udělal, ale fakt je, že když se to probere potom po stránce ekonomický a produční, složitější. A tím pádem dražší samozřejmě. Jo, protože řeknu depresováčku, jo, dobrý, a ta kamera tam musí stát dva dny a musí se hlídat a spojit, ježišmarja. A říkám, no a měl byste v nějakém počasí, který je daný. No tak to vůbec ne. Teďka třeba připravuju, jestli to opadne, říkám, no, to jednání a probíhá s českou televizí takovou nějakou ptákovinu, ta hroznou, ale z vesmíru, vesmírný sitcom to bude. Takový červený trpaslík český. Ale píše to baldínsky, je to docela vtipný. A jsou tam rakety, teda rakety, kosmické lodě, tam jsou, Češi letějí na měsíc. A to mě zajímá. A co to dobrý, a děláme fyzický model. Stavíme. Jo. Tak to stavíme, to jako to jsme se rozhodli teda. Právě kvůli tomu trendu teďka, i kvůli tomu, že pak to prostě kde může vystavit, je to ukázat, že jo, něco, a že to je něco jiného, že to je, tak jestli to bude jako, asi kolem toho, jako v té kampani se o tom bude mluvit, prostě něco jiného, než to, tam prostě budou, tak budeme dělat nějaký takový teda. Kdy to má být? Začíná se, jestli to dopadnou ty jednání a všecko, nás začít točit koncem srpna. Tak se dokončuje nějak do únoru, je deadline, takže příští rok by to mělo jít ven. Jmenuje se to Kosmos, je to jmenuje. To se vyhledám, až vyjde informace. Je to, jako musím teda říct, že jak jsem to četl, tak jsem se po dlouhé době jako docela výstava upřímně zasmál tím scénářem, co mi nestává často. Docela to je takový, jako, no to je takový jako hodně jako na dobu psaný. Musí to jít brzo po mně, to je takový docela, tam je docela to je takový, jako, takový aktuální. Zeptat, vy dost točíte pohádky, je to, že vyloženě si vybíráte pohádky, nebo že vám to přirazuje u efektu? Ne, takhle pohádky jako takový prostě v českých zemích, tady teda u nás vlastně se není nějaký zažitej teda žádný science fiction teda. Nebo fantasy, nebo já nevím co, nebo historický velký projektu. Zaprvé zažitej a pak to nejsou peníze. Jo, takže vlastně jediný, kde se člověk v podstatě může vyrádit jako trikář, jsou pohádky. Jo. Jo, protože jako takový projekty, jako třeba úvodní sekvence z Hořícího keře, jo, tak dnešky hovám, to není tak často, jo, kde to je vlastně trikový celý. Jo, a nějaký, že by si dělal ten historický velký film, kde by byly prostě haldy do kreslovaček, taky tady není. Takže opravdu ty pohádky, protože ty, už to tady není taková úplná pravda, ale bylo to tak, že aspoň nějakou návštěvnost mývali, nebo v té televizi aspoň prostě se nějak přemílali, to znamená, že tam, jako je, tam prostě je šance ty triky dělat. Teda, jo. Takže to je, ne, že by si vybíral teda, já bych si z chutí udělal science fiction, z chutí bych udělal nějakou historii, ale jako pohádek je nejvíc v tomhletom. Zažitýho, zafixovanýho. Jako takhle říkám, teďka jsem dělal třeba, dělal celý velký biograf v Rusku s Michalkovem, jsem dělal, jo, určitou část triků teda, jo, tak to bylo také radost, že něco jiného to zase bylo. Že prostě něco novýho, novýho, už novýho, to vyšlo. Už to venku, pod zimu, v angličtině jsme sunstroke, v ruštině to je slněčný udar. Jako úpal úžech. Já myslím, že vím. No. Já jsem na to viděl nějakou úpal. No, je to takový hodně dlouhý, takže mi každou kratší verzi z toho dělali takové, jako taky ty věci dělali, no, že ty dlouhý. Neviděl. Ale zajímavý to je docela. Jako, je to trošku, ta verze, která vyběhla ven je trochu dlouhá, oni dělali ještě kratší verzi dělá nějakou. Jo, ale, takže to vlastně něco jako jiného. Ale kdyby takový film si dělal tady, tak budu šťastný. Jo, takže, jo, takže to je důvod, ne, že bych si pak vybíral, ale prostě, že tolik triků není v žádných jiných filmech tady v republice, že jo. A když tam jsou taky nějaké pár maličkostí, tak já mám, že jo, v tom plno, v těch současných nějakých komedií, v tomhle tom, tam je to hodně, ale tam se to prostě tak jako, tam se o to nemluví, prostě tam to jako pod, tam jsou takový ty neviditelné věci, nějaký, neříkám retuše, ale dokreslovačky, nějaký něco, nějaký klíče, a to není tak vidět. Takhle, já teda, když jsme u toho ty pohádky, ale spíš takhle, spíš tady jedná věc, co si teda vybírám, pohádky si nevybírám, ty prostě jsou.
Jo, ale co si teda vybírám? Vybírám si český projekty. A za prvé, protože tady mám teda jako kontakty mezi tvůrcema tak. A za druhý, že tady z mýho pohledu teda, tady prostě mám šanci tam něco vymyslet, něco do toho říct prostě a nějak se jako spolupracovat aktivně, jo. Těch velkých cizích projektů, tam je 10 supervizorů prostě od někud a nad ním má ještě další 10 a vlastně to víceméně řízení zvenku. Takže tady ten člověk vlastně jako dělá takovýho prostředníka pouze mezi tím zákazníkem a těma prováděcíma pracovníkama, což mě úplně jako netěší. A já některé věci, a právě některé ty věci, co já vidím, jak, prostě, jaký chodí připomínky, tak to já bych se tam teda, já bych to asi někam poslal. Asi, jo, protože jsou přesně ty věci, kde se prostě, kde se trvá na věci, které jsou naprosto, ano, nepodstatné věci naprosto teda. Naprosto nepodstatné věci, preview, které stačí dělat na hrubo, se dělají naplno, aby prostě úplně zbytečná práce, která potom chybí jinde, pochopitelně, takže tohle to jako na mě nějak není. Takže já si to myslím, vybírám ty, jako ty české věci, co vybírám. Chtěl jsem se zeptat, hodně lidí z toho webu se právě ptá na školy, jak to je teďka s efektama tady na škole. To je taky dobrá otázka. Takhle, je to tam tak, že já teďka jsem si úmyslně, já jsem teďka snížil nějak oficiální hodiny v YouPeepku, kde mám nějaký jako jiný, nebo chci si vybírat, takhle, chci si vybírat filmy. Jo, chci si vybírat trošičku filmy, teďka dělám něco za dneškou, hlavně zase nějaký film, teďka polskou, velice zajímavý, jo, takže to chci trošku vybírat, ale hlavně se chci věnovat trošku víc těm školám a to s tím souvisí, protože my vlastně teďka od zimního semestru tohoto roku otevíráme ve Zlíně speciální obor vizuální efekty. To bylo mít čtenáři radost. Jo, je to takhle, je to zatím to jako, neříkám pokusně, ale je to, máme to, je to vlastně jako navazující magisterský studium. Jo, takže to magisterský, teďka už máme přijatýho, zatím jednoho nebo dva lidi tam máme teďka teda. Jo, a vlastně ten ročník jako testovat s tím první ročník. Od druhého ročníku, od toho dalšího roku teda, by to mělo jít jako masivně, teda už trošičku by to mělo jít, ale je to, jako měla by to být vlastně první škola, která se tomu jako nějak systematicky věnuje. Já jsem to měl, původně jsem to měl vést, jako kompletně celý, což jsem teda potom jim odmítnul, protože to vedení oboru v současné době, v tom školství, je to šílený papírování, který mu nějak chci uniknout. Už i v té práci tady, prostě to jako mě nebaví. A to jsou sami hlášení na ministerstvo, na unii a někam. Takže teďka to vede jeden můj absolvent, jako fyzicky to povede. Já tam byl nějaký garant oboru takového něco vlastně, nebo na to dohlížel tu školu. No a takže to se tam jako rozjíždí. To se tam rozjíždí. No a samozřejmě jinak se ty věci pochopitelně, se ta výuka se to dotýká těch efektů, ale jako takový obecnější míře normálnímu studiu v tom Zlíně, tak kde učím normálně, tam učím teda na Univerzitě Baťově, tam je fakulta multimediální komunikací FMK, takže tam se to učí poměrně podrobně, se ty věci učej a učím to teda v Písku. O těch třech školách, o těch dvou školách vím, tam o tomhle tam, jo. A semináře prostě? Semináře, jako poměrně, jako takhle, je to tak, že vlastně to děláme, v tom Písku učím napůl s kolegou Jirkou Šimunkem kameramanem právě, protože bych to už nestíhal časově asi. V tom Zlíně ten se mi jako líbí, mě osobně teda víc, jako tam tomu nějak víc věřím té škole, tak ono tím, že je státní, takže oni si můžou dovolit víc vybírat a hodně si vybírají, což je výhoda posluchače teda. A takže na těch školách vlastně o tom vím, že tam to učíme poměrně jako podrobně, ale v rámci jakoby toho obecného. Tady na tom, to vlastně ty dvouletý magisterský, ty vizuální efekty, to je, a tam by to mělo být, máme to nějak vybavený, máme tam teda nějakýho Blackmagica, máme tam gradování, máme tam nějaký prostě 3D mašiny, nějaký 2D mašiny, jo, takže tam to chceme nějakým způsobem jako dělat komplexně s tím, že mám takovou představu, že vlastně ten člověk, který tam bude v prvních třech semestrech, nebo dokonce v prvních dvou semestrech, by měl vždycky obecný přehled a vlastně čuchnout si ke všemu, a chci, aby od toho třetího semestru, aby jsme už trošičku směrovali někam na specializaci, aby šel na MedPaint nebo 3D, 2D, jo, někam. Ne, že by to bylo, ale furt tam budou i ty ostatní věci, jo, přemyslím si, že vychovat v současnosti úplného univerzála, že to je blbost, že ani není možný už teďka teda. A zase dělat jenom prostě, vychovávat tam jenom MedPaintaře, tak je samozřejmě smysl. Jo, vždycky, když se má přesah ten člověk někam jinam a vlastně pak si vybere, co chce. Takže takhle to je plánovaný.
říkám, rozjíždíme to teďka od října, začínáme. No. Že hrozně moc lidí se na to ptalo, jestli ptá něco takového tady je. Ptá se hodně, no. Jako ptá se hodně, ono, jako podle mě to fakticky je potřeba tohleto, jo. Je to potřeba, ale takhle z toho širšího hlediska, protože co já jako mám zkušenosti, ono třeba přichází hodně, a co se hrozně pozná, dost lidí jsou prostě zručný v nějakým konkrétním prostě technologii oboru, jo. Přijde dobrý 3Dčka, přijde dobrý, já nevím, na tu charakterovou animaci už to tak moc ne, ale třeba jo, vyloženě v tom jednom oboru, ale těmi ten chvíli ten přesah, nebo takový ten širší pohled na to, jo. To jsou jako vlastně jako řemeslníci počítače to jsou, jo. Teda, a ono tohle je potřeba, tam se podle mě strašně pozná, když ten člověk má nějaký svůj na to názor a vlastně myslí a chce to něco dnes svýho. A to se mi opravdu strašně pozná. Na druhou stranu, tohle u těch velkých projektů není žádaný, že? Tak potřeba, aby ten člověk vykonával to, co se mu tam dá, že? Tohleto. Takže já si myslím, že právě tyhle ty, že třeba ty lidi, který jako já takhle jako oceňuju, tak třeba neskončej v takových firmách nebo takových týmech, jak máte vnitřko, teda spíš freelancery, a nebo takových těch menších, který je těch živějších firmách, který teďka začal začne fungovat některý, teda. RUR třeba. No, RUR. To jsou dobrý příklad. Ty jedou, jo. Nebo ten, jak se jmenuje, to Michal Křeček, Magic Lab. Jo. No. Ty jsou taky fajn, že jedou. Teďka kluci ve Zlíně, co máme teďka, začínají se rozjeli předloni. Barber, to jsou kluci ze školy. A je to startup projekt, jo. Oni tam školení dala za korunu na rok, jim pronajela cimru, baráku. Jich tam asi raz, dva, tři, čtyři tam jsou, no, pět jich tam je. A dělali třeba kompletní, dělali propagaci pro ČSA, dělali takový ty výukový, co běžili tady, takové to připoutávání, dělali animace, dělali teďka, dělají nějaké další věci, jako docela, je toho dost, jedou docela. No. Je toho dost a čím dál víc takových malých studií, co dřív no. Tady mně přijde, že bylo jenom UPP. No, ano, no. Miráš je UPP, že jo, vlastně někrát to bylo, no. A C. A jak oni jsou větší no. Možnosti, takže. No, jsou teďka. Takhle, teďka ono právě, jak to rozšiřuje vlastně, jak to začalo to, že jo, začalo to teda těma obrovskýma, že jo, grafickýma stanicema, Silicon Graphics, jo, velký bedny. Že jo, na teďka vlastně, tu, jak říkám, to přeženu, tak za chvilku na tomhle tom se to bude dělat, že jo. No, budoucnost. Jo, takže teďka vlastně, teďka se to, ono se rozšiřuje a tím jako se těch talentů získává, že jo, vlastně, kdo to má zájem, tak posledně se k té práci i k tomu hardwareu se dostane vlastně nějakým způsobem a není to už tak extrémně drahý, že jo. Jo, jako, já když, myslím, když má někdo co říct a prostě má to v palici a vidí ty věci, tak může. Teď jenom, aby to bylo dobrý, no, aby se právě nestalo to, o čem no, jsme mluvili, tak ano, to je. Bylo jenom jedničky a nuly. To je ono. Ale to je prostě, to je obecným přehledem o všem, že jo, to jsou věci, které vždycky se mi vždycky líbí, vždycky někdo třeba sedí, že jo, kouká, přemýšlí, jak má udělat, do MedPaintu máme udělat, jak zapadá slunce, že jak to jako, říká, víš co, vypni ten počítač, jdi si sednout tamhle na Petřín a koukaj, jak zapadá slunce. Tak to chce prostě ten obecnější přehled a to chce jako občas i jako vypadnout si, jako neříkám, jo, samozřejmě ta práce přes si věnovat a pořádně, a člověk musí mít jako momenty, kde sbírá nějakou inspiraci prostě a kde jo, naváže, to znamená nejenom chodit do kina nebo to stahovat na počítačku na filmy a dělat. Prostě chce být nějakou výstavu, někam zajet, někam se prostě podívat něco, dostat se i mezi lidi, že jo. To samý s animátorama, že jo. Ty charakteroví animátoři taky. Ty by měli povinně chodit, že jo, mezi lidi a koukat, jak, prostě, jak se lidi hejbou, jak se hejbou zvířata, co se vlastně dělá, že jo. A ne koukat do té bedny a koukat do manuálu. Jsem četl teďka zajímavý článek o lidech, co, jaký je rozdíl mezi malováním podle živých lidí, když se člověk učí kreslit třeba, a mezi tím, když kreslí třeba podle něčí jiný práce. Ano. Vše, v podstatě ty, co kreslí podle někoho jiného, tak se vychovává jako plagiátoři, nemají zůstat. Že to musí prostě, musí jako jo, ono to pak to může provávat na Karlově mostě, že jo. Ale jako to musí ten pohled toho člověka, i když to je prostě třeba horší, nebo prostě je to nějak, ale je to jeho. Je to? To je to samé u těch triků taky, že jo. A prostě oceňuji, když něco, jako vidím třeba to, technice třeba úplně nevyjde, ale prostě to má nějaký ksik, když to prostě vím, co tím ten člověk chtěl, nebo co tím myslel, že jo. Tak to jako oceňuji víc, než to je super dokonale vyčištěný technický a když tamhle v levém rohu není jediný pixelovat, tak to mě nezajímá, že? A tam jsou čtyři klidně. To je dobrý, že jo.
prostě jsem... když má atmosféru a něco, že? Přesně tak. Co bys to vzkázal čtenářům? Já se tam úplně všech na tohle. Na co? Jako jestli, nějakou radu, co byste si třeba dali, když jste byl mladý, nebo tak, jestli vás něco napadá. Radu, něco, jo. Co jste zjistil za ty léta. Ne, takhle, radu, takhle, tam ta jediná rada prostě, že člověk tu práci musí dělat prostě, ne, nejenom ta pro peníze, je to nutný, že samozřejmě, ale musí to prostě schutí, dělat to jako rád a mít prostě a chtít se do toho co nejvíc promítnout sám sebe do té práce. Jo, nedělat prostě jenom jako mašina, nesedět prostě jenom tam, když někdo listuje šroubky v nějakých šroubárnách, prostě snažit se to promítnout i zasednout toho, že třeba ho s tím potom vyhodí, nebo že to bude muset udělat jinak, ale prostě mít na to svůj nějaký svůj názor teda a snažit, protože podle mě, když teďka hodně o tom železe, tak je to, prostě zatím nebude sedět člověk, který něco chce udělat a prostě který mu to myslí, tak to přestává mít smysl tohleto, jo, takže čím víc to leze ty člověčiny, tak tím to je lepší, takže... Mě ty počítače, to je ohromný, já jsem tomu vždycky říkal, že to je něco jako oheň, že to je dobrý pomocník, ale zlej pán počítač, jo. Že vlastně ty počítače jsou úplně ideální, když vlastně pomáhají tam, kde je potřebujeme nejnutněji, tak tam jsou prostě ohromný úplně, jo, a vždycky jako dobrý jsme počítači na stejný úrovni vlastně pro toho tvůrce, jako jsou jiné možnosti, já prostě mám možnost udlat to z překlišky, udlat to z drátu, nebo počítače, nebo tím letím, ale z toho já si vyberu. A nebudu si říkat, jo, překliška a drát, to je blbý, to je starý, já mám nový počítač, ten mám počítači, to je špatně tohle, to prostě, to je jeden z nástrojů možných. Když si vyberu pro nějakou práci počítač, je to geniální, umí to fantastické věci, ale musí zatím sedět prostě člověk, je to šikovný. Ta mašina to sama neumí, i když teďka kvůli tomu, aby to prodávali, že to spolu furt víc a ty mašiny už jako v povozovkách myslejí sami, že to ty geniální věci, jak se nahraje video, ono to samo zestříhá. Prostě nevím, asi jo. Nikdy jsem to neskoušel. Ale super. Ale no, takže tak, no. Děkuju moc za tenhle rozhovor. Tak jo.